Dobrý den, v tomhle videu vám ukážu takový speciál, co děláme. Je to taška, který říkáme Indie Messenger. Indie podle Indiana Jonese, je to taška, která je esencí, bych tak řekl, nezávislosti. Je to prostě krásná, velmi nasyrovo dělaná taška bez podšívky, je původně inspirovaná opravdu tou prapůvodní podstatou messenger bagu, taškou, kterou nosili poslové nebo pošťáci, speciálně ve státech, ale myslím si, že i za první republiky prostě tyto kožené tašky nosili i v Čechách, či v Čechách pošťáci. Ta taška je bez počívky, je jednoprostorová, je to taška, která je velmi jednoduchá uvnitř, ale má tady oddíl na počítač, do kterého můžete dát počítač, no a pak prostě, co se do ní vejde. Ta taška je dělaná z materiálu, který je, to vidíte, hodně takový vintage. Je to materiál, který je hodně zvrásněný. My vždycky na to vybíráme z každého kusu usně tu nejkrásnější kresbu, aby opravdu ta klopa prostě něco říkala. A celá ta taška je relativně měkká, aby kopírovala tělo a přitom, aby nebyla úplně těžká. Samozřejmě, když někdo chce, tak ji můžeme udělat hodně bytelně, ale tak jsme si říkali, aby to zase nebylo úplně těžký. Je to takový kompromis. A ta taška je vybavená komplet vlastně koženým popruhem, je celokožená, není na ní ani kousíček nějaké textilie. Tak a když se na to podíváte, tak vlastně ze zadu je takové to držadlo, ono to je někdy praktický, že to držadlo vlastně tu tašku může člověk vzít takhle do ruky. Ze zadu je taky takzvaná novinová kapsa, na sedlářský knoflík, do který se dá dát cokoliv, co tam kdo potřebuje. Tak. A na té tašce je příjemné to, že ji můžeme různým způsobem taky dekorovat v různých akcentech. Klasicky doporučujeme, aby se dělala ve dvou barevných, ve variaci dvou barev, většinou nosný materiál, zkrátka jedna barva, jeden odstín a potom detaily, doplňky druhý. Většinou kombinujeme s černou a ta taška je moc hezká ve koňakové, samozřejmě černá je prima a i takováhle, taková jako čokoládová hnědá je taky fajn. A přišel pán a my jsme schopni udělat takové akcenty. Přišel pán a říkal, víte, já bych chtěl tašku, která bude v podstatě jediná v Praze tím, jak bude nakombinovaná. A řekl si, že chce například jenom jeden tenhle ten držáček nebo poutko, jak to říct, v jiné barvě. Chtěl celý vlastně ty doplňky černý a řekl, víte, já bych chtěl tohleto, aby bylo modrý, pokud si dobře pamatuju, tehdy to bylo. No a my jsme schopni udělat i, nebo splnit i takováto speciální přání. Já si tu tašku vezmu teď na sebe, abych vám ukázal, jak to vypadá. Tady jsou takovýhle zastařený kování, takovýhle přezečky, je to všechno hodně vintage stylu. Tak a ta taška je samozřejmě teď, já si to trošičku dám na sebe, povolím. Tak a vlastně ta taška potom na postavě vypadá takhle. Někdo to chce prostě nosit jako crossbody, takže prostě takovýmhle způsobem. Velmi příjemná, já ještě bych potřeboval trošku delší popruh. My pro každého člověka ten popruh děláme na zakázku podle jeho výšky. Průměr je řádově těch 185 cm, takže mě je to trošičku krátký teď, ale pokud si u nás na www.brašnarstvitlustý.cz objednáte tu tašku, tak jeden z parametrů je vaše výška postavy nebo případně výška postavy obdarovaného, pokud to máte jako dárek. A ten popruh se dělá přesně na míru, abyste to věděli. Tak. Ještě ji ukážu takhle, aby vlastně kamera zabrala. Pojďte když tak na detail, ať lidi vidí, jak krásný ten materiál je. Tak.
Do té tašky se dají razit různé iniciály nebo případně loga. Většinou to dáváme na klopu do pravého rohu dolního, anebo dokonce i pokud to někdo nechce mít vyloženě na klopě, tak většinou třeba do těchto míst nenápadně, aby každý věděl, že to je zkrátka pro něj. Nicméně nemusí to být nutně viditelné pro ostatní. Je to věc diskuze a nějakého vkusu osobního. Takže pokud takovýhle Indie Messenger chcete na cesty nebo do města, tak samozřejmě tohleto je taška, která vás nezradí. Můžete ji postupně odřít v různých specifických situacích. Čím bude víc odřená, tak tím bude krásnější. A důležité je, že tahleta kůže je zase třísločiněná, to znamená, že se dá renovovat, dá se různými vosky případně dopatinovávat a tak dále. Od nás vyjde tak, jak ji vidíte, no a během nějakých 5-10 let by se měla stát opravdu vaším nerozlučným souputníkem a na vašich cestách za dobrodružstvím, tak jako Indiana Jonesovi, proto se jmenuje Indy. Mějte se pěkně, ještě jsem zapomněl, u nás na webu, pokud ještě tohleto video pro vás nebylo dostatečně výpravné, si můžete objednat 1:1 videohovor a vlastně odkonzultovat s našimi lidmi, jaký byste chtěli na tom detaily, jak celou tu zakázku zadat, protože my každou tu tašku děláme na zakázku, takže pokud chcete poradit barevné kombinace, pokud byste chtěli poradit nějaké specifické detaily, dá se odkonzultovat 1:1. Pokud si nebudete jisti, přizveme k tomu naše designérky, ty vám rády odkonzultují barevnou kombinaci, pokud to máte například jako dárek, tak aby se ta zakázka zkrátka povedla. Mějte se hezky a nashledanou.